Marek Eliáš, biolog působící na Přírodovědecké fakultě Ostravské univerzity, zkoumá dávný vývoj organismů na Zemi. Jeho hlavním zájmem je porozumět rozmanitosti jednobuněčných eukaryot na jejich molekulární, genomové a buněčné úrovni. Ve svém úspěšném grantu se věnuje temné straně biologie plastidů, evoluci a funkci leukoplastů u řas. Náš výzkum se týká buněčných struktur, zvaných plastidy. To je poměrně široká kategorie, do které spadají různé formy. Nejznámější asi jsou takzvané chloroplasty. Všichni slyšeli už na základní škole zelené fotosyntetizující organely, ale ten náš grant se zaměřoval na poměrně netradiční podoby, a to plastidy, které nefotosyntetizují, což je možná pro mnohé překvapivé, že mohou existovat takové podoby plastidů, které zcela postradají schopnost fotosyntetizovat. Plastidy jsou organely vzniklé před více než miliardou let z endosymbiotické sinice a přítomné v buňkách rostlin a řas. Jednou z opravdu ikonických řasových skupin jsou krásnoučka. Jedná se opravdu o nádherné, mimořádně rozmanité jednobuněčné organismy. Takovým nejznámějším, zdaleka nejvíce studovaným krásnoučkem je pak druh, který se jmenuje Euglena gracilis, krásnoučko štíhlé. O něm opravdu toho víme už velmi hodně. Existuje pokus osekvenovat celý genom tohoto organismu a představuje pro nás opravdu takový model pro celou skupinu. Euglena gracilis, jako většina krásnouček, obsahuje typické plastidy, tedy chloroplasty, sloužící k fotosyntéze. Mnohem méně toho ovšem víme o krásnoučkách, které schopnost fotosyntézy nemají. Poslední výsledky ukazují, že opravdu naprostá většina těchto nefotosyntetizujících krásnouček plastid nemá a nikdy neměla, ovšem existují výjimky a jednou z nich je druh Euglena longa. Tady si můžeme názorně demonstrovat rozdíl mezi fotosyntetizujícím krásnoučkem druhu Euglena gracilis a nefotosyntetizujícím krásnoučkem druhu Euglena longa. A právě tento druh a jeho záhadný plastid jsou hlavními hrdiny úspěšného projektu Marka Eliáše a jeho spolupracovníků. Toto je Euglena longa v celé své kráse, tak jak ji vidíme ve světelném mikroskopu, s jedním bičíkem, s cytoplazmou plnou paramylonových zrn. Ovšem zároveň je patrné, že světelný mikroskop nám o tomto organismu za tolik neprozradí. Abychom se dozvěděli víc o tom, jak funguje na buněčné molekulární úrovni, tak je nezbytné používat další techniky, jako je elektronová mikroskopie a samozřejmě v dnešní době genomika, transkriptomika a bioinformatika. Mezi nejdůležitější výsledky výzkumu patří zmapování metabolických funkcí plastidů krásnoučka Euglena longa. Abychom osvětlili dosud neznámou buněčnou roli plastidu Euglena longa, osekvenovali jsme transkriptom tohoto druhu a pomocí bioinformatických metod jsme zrekonstruovali funkční mapu jeho plastidu. Výsledky ukázaly, že plastid Euglena longa vykazuje zcela bezprecedentní kombinaci funkčních drah a představuje tak zcela nový typ plastidu vůbec. Velkým překvapením bylo například to, že eugleny obecně postrádají homologii komponent standardního aparátu pro import proteinu z cytoplazmy do plastidu. Lze tedy předpokládat, že mechanismus importu proteinu do plastidu eugleny probíhá zcela nestandardním, novým a zatím neznámým způsobem. Týmu Marka Eliáše se navíc podařilo objevit celá novou linii nefotosyntetizujících řasových bičíkovců s extrémně velkými organelárními genomy. Nazvali je Leontýnka. This is the new genus Leontýnka, which looks as a typical chlamydomonad alga, except it's not green. It has two flagella, which are used for moving. There are two contractile vacuoles used for osmoregulation. There is iSpot, which serves as a light receptor, and these blocks inside the cell are starch grains, which alga accumulates within the plastid. Na Leontýnce je asi nejzajímavější její plastidový genom, který se nám podařilo zcela osekvenovat. V celku nepřekvapivě postrádá geny související s fotosyntézou, ale i tak je obrovský. Je to vlastně vůbec největší genom dosud znám pro jakýkoliv nefotosyntetizující plastid. A ta velikost je daná obrovským nahromaděním repetitivních sekvencí neznámé funkce v mezigenových oblastech.
Týmu se také podařilo doložit přítomnost kryptického plastidu v zvláštním měvkovitém organismu rodu Leucarachnion. Vedle toho projekt umožnil odhalit dosud neznámé aspekty biologie jiného typu endosymbioticky vzniklých organel – mitochondrií. Česká věda má velkou tradici ve zkoumání neobvyklých forem jiného typu endosymbioticky vzniklých organel, tedy mitochondrií. No a my se nyní snažíme sledovat podobnou cestu pro plastidy. Pochopitelně nás čeká ještě mnoho práce. Například se nyní snažíme začít používat metody reverzní genetiky.